První březen přinesl meteorologické jaro, ale také nová, přísnější opatření vlády proti šíření koronaviru. I v Trutnově se proto uzavírá mateřská škola a všechny školy základní. Samozřejmě s tou výjimkou pro vyjmenované profese těch tříd, my to máme na školce Komenského jednu třídu už od 2 do 6 let, a pak máme 2 školy, kde máme třídy právě pro zase ty vyjmenované profese tím usnesením vlády, a je to Komenského a Frimla. Od pondělí jsou zavřené také jesle. Pokračuje zákaz vstupu na sportoviště a do altánů v lesoparku. Opáskovaná jsou nově i dětská hřiště. I na tento zákaz dohlíží strážníci městské policie. Budou kontrolovat dětská hřiště, jsou domluveny na spolupráci s policií České republiky, s armádou, která by měla přijít pravděpodobně zítra, podle vlastně jejich nějakého vnitřního rozkazu. Takže nejdřív osvěta, ale ještě někdo prostě bude mít svou hlavu a nebude chtít poslechnout, no, tak pak samozřejmě musí nastoupit represe. To je prostě realita. A od pondělí se nedostanete ani do oblíbeného venkovního prostoru střediska volného času. Jelikož středisko volného času, celý areál na Nivách je jedno velké dětské hřiště, tak samozřejmě jedeme v souladu s tím, na čem jsme se tady v městě domluvili. To znamená, že areál je stejně jako ostatní hřiště uzavřen pro veřejnost. Právě od dneška, od 1. března, zde měla být instalovaná nová expozice horolezecká s horolezeckým tématem na vrchol, ale bohužel díky uzavření areálu se teďka jenom nachystá. Vyzkoušíme veškeré aktivity, které byly pro děti připravené, ale otevřeme, až to bude možné. Středisko volného času ale pro děti na svých webovkách nově zveřejnilo nabídku online kroužků, kam je možné se už hlásit. Všechna opatření zavedená v Trutnově budou platit od 1. března až do odvolání.